Filip, zkusíme reprák? Jo! Jakože party před videem, jakoby bez toho se nezačínáš, no, takže jo. My jdeme na to. Starter pack. A jdem. Tady teďka pustím největší banger takzvaný. Tak jo. Zdravím svět, Lušu, Radu, ale vždy se tady zahrát, společně tady jsou 10 000 korun! Položím tady repra. Kapr! Bacha, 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 Filip, teď se to rozjede. Pomoc lidi! Jdeme na video! Zdejšek dnešního videa a v dnešním videu se je s bráchou Zdar! Nejvíc pozdrav zase, no a v dnešním videu budeme hrát Nikdy sem. Tady tohle video jsme s bráchou ještě nikdy nenatáčeli, samozřejmě. Takže si myslím, že je na čase to samozřejmě napravit a natočit. A aby to nebyla zase taková švanda sranda, tak tady máme i takovou trošku výzvu. Protože vždycky, když přečteme nějakou tu větu Nikdy sem něco a pokud jsme tu věc jako udělali, tak samozřejmě se budeme něčeho muset napít. No a aby to nebylo samozřejmě tak jednoduchý, tak tady namícháme si teďka vodu se solí a s citrónem. Ještě než se vrhneme na video, ráda bych vám tady představila reproduktor od Niceboye a tím je Race 3 Radeon, který je nejlepším parťákem teďka na léto. Takže si ho ideálně můžete vzít sebou na jakýkoliv výlet, koupačku s kamarády a tak dále. Co mi přijde fakt super, tak to, že má vysokou výdrž 24 hodin, je voděodolný, takže jak jsem říkala, ideálka k bazénu a taky funguje jako powerbanka, takže si z něj normálně můžete nabít i svůj mobil. No a mám tu pro vás i slevový kód, který můžete využít právě na tento super reprák, takže při objednání zadejte kód Teresa20, všechno velkým. Tato sleva platí pouze do 12. června, takže toho běžte rychle využít a odkaz máte v popisu videa. Filip, ty jsi toho úplně odpad. Huh? Jdeme namíchat, protože jakoby nebudeme to tady zdržovat, že jo? Tady máš lemon, chytni lemon. Zitrony, lemon, 100%, jo, bacha. Tady mám sůl a Filip, hej, pamatuješ si, jak jsem tady tu mouku rozprskal úplně? Já si úplně, když jsem viděla teďka tu sůl, jako tady máme, tak jsem úplně se tady vzpomněla, jak jsme natáčeli tu sketch. Tady máte, pane, to je vaše. Děkuju, paní. Máš jenom hodnou ségru, že? No. Jedna řečka, jo? Ježiši, to dopadne prostě. A ještě druhá. Nahoru to dej, tak. Úplně retardovaný člověk. Ty jsi úplně retardovaný. A teďka tam ještě dám ten lemon, jo? A liju to tam. Uj. To bude šílený úplně, no a samozřejmě, aby to nebyla taková sranda, tak to potom zamícháme. Ale musíme to namíchat ještě bráchovi. Tak, jedna řečka. Ježiš, to bude slaný úplně nejvíc. Druhá řička. Udělám detailní záběr, jo. Ježiš, to je hnusný. Tak, zamíchám to samozřejmě. Já jsem na svůj Instagram dávala zase tu svoji kolonku na Insta Stories, kam se nám mohli psát různé ty věty, Nikdy sem. Extrémní! Extrémní, šílené, jo. A my se to dneska tady přečteme a prostě zahrajeme si tady tuhle challenge. A ještě předtím, než se vrhneme na samotné video, tak budu strašně moc ráda za každý like, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Samozřejmě nezapomeňte objednávat můj merch na teresa.store. Najdete tam jak moji batikovanou kolekci, tak samozřejmě i moji figurku. No a aby toho nebylo málo, tak nezapomeňte na moji knížku na albatrosmedia.cz nebo ve spoustě knihkupectví. A samozřejmě ještě dejte odběr na můj kanál Filda Games, jasný? Ano, ano, samozřejmě, protože brácha taky natáčí na svůj YouTube kanál, takže určitě podpořte. Teďka nedávno jsme natáčeli i společné video, takže to všechno zčekněte. Tak Fili, kolik lajků by měli lidi natáčet na tohle video, aby jsme natočili další video společný? Tak třeba takových 7 000 lajků! OK, tak to jsme zvědavé, jestli dáme, takže 7 000 lajků pro další video s bráchou. Aby to nebudeme obkecávat, takže jdeme na challenge! Woo! Jak to furt děláme, tak to... Filipe, jako já jsem nepřišla tady jako si chillovat v tomhle videu. Já už tady mám na tom Instagramu, vidíte, že jste mi toho tam psali fakt spousta, takže jdeme hned proč? To přečíst. Tak jo, první otázka, nebo prostě nevím, jak to mám jinak nazvat. Nikdy jsem neměla crush na někoho ze třídy. No, tak to vy. Ne. Ale. Ty jsi úplně no, jasný. Tak, co se týče mě,
Já asi jsem jako nikdy neměla crush na někoho jako že ze třídy vyloženě. Jakože asi bych nemohla říct, že jsem měla někdy vůbec nějaký úplně jako vyloženě crush jako no. Že to spíš bylo takový, že mimo třídu třeba, že si řeknete, no tak třeba jako ten kluk je třeba hezky, no takhle, nebo prostě víš, jakože to nebylo prostě přímo ze třídy asi. Já jsem na nikoho neměl. Jo? Takže nemáme nic. Takže nepijeme ani jeden. Jdeme dál. Let's go. Tady máme úplně nejlepší otázku. Nikdy jsem nepotkala žádnou youtuberku ani youtubera. Tak hele. Tak, především my se vidíme navzájem, no, že teď já jsem, ale já nejsem youtuber, já jsem nic. Ale jsi taky youtuber, no, halo. Já. Prostě jde o to, že samozřejmě já jsem viděla strašně moc youtuberů. Ty jsi youtuber, brácha taky. Viděli jsme nikoli. A samozřejmě já se s někým normálně znám, normálně se bavím, že jo, a všechno v pohodě. Tady se musíme napít oba, takže Fili, na zdraví. Přijdeme na teď. Fuj, ta sůl je hnusná. Nikdy jsem se nestratila v nákupním centru. Prostě když jsem měla třeba nakupovat nebo něco. Ne, tak to jsme oba se ztratili jednou. Tak jsme se asi oba. Třeba právě dřív chodili ještě s rodičema jako no, nakupovat. Tak prostě vždycky bylo vždycky, že jsme jako my dva, vždycky jsme prostě utekli někam. A vybrali jsme třeba za sladkým nějaké, jo, takhle prostě. Ztratili jsme rodiče a potom, ano, ano. A potom jsme se ztratili i my navzájem. No, prostě memories, že když jsme chodili nakupovat ještě všichni, no. Mně je úplně zle. Mně je zle. Nikdy jsem nesnědla tomu druhému jídlo nebo nějakou sladkost. No, tak Filipe. Protože ty jsi to udělala a já se teda přiznávám, že já taky, jako jo. A tady já to, si myslím, ten že to furt zakecával, jako já jo, si myslím, vždycky. Že to děláme až do teď, jako třeba teďka jsem viděl tačku, jak mi čornou celý díl. No, prostě tačka, no tak tačka ten má rád, jako. Ale teďka řešíme nás dva, že jo, takže. No, no, tak jako jasně, že jo. No, to je jako, to jako by nemá fakt cenu prostě tady říkat, že ne, protože to by bylo jasný, že lžeme, že jo, takže to je jasný, no. Kurňa. Já si myslím, že pokud máte nějakého sourozence, tak každý se někomu zahraje jako sladký. Že ty takový to vždycky, hele, já tady už moc nic nemám. O, ten tady má takový no, to dobrý. No prostě. Na zdraví. Fuj. Fuj. Já ale jako fakt nemůžu už. Prdl, jaký prdl. Nikdy jsem si neprdl ve třídě o hodně na hlas. No tak to jsem nikdy neudělala. To taky ne. Ne? Ne. Ale bez takého. Ale jdeme radši dál. No takový to potichu. No takový ten. A pak vždycky, kdo si tady prdl? Nejsem prase jako ostatní. Ale seš. Prosím? Hej! Nikdy jsem neolízl bramboru, what the fuck? Ne. Nikdy jsem neusnula v kině. Tak to ne. To taky ne. Vůbec. To já právě vždycky já nechápu. Já právě vůbec, že víš ne. Co, jakoby já vždycky, jako jasně, může se stát, že usnete, ale já třeba nechápu fakt lidi, kteří prostě jdou na film, zaplatíš si to a usneš tam prostě. Ne, asi. Reálně máš tam Pepsi, milion energie. A především se díváš, prostě jakoby na to plátno, že jo, je to takový jako úplně randál všechno. To je dobrý, a teďka jako, jsou ty 4DX. Já bych prostě nemohla usnout, víš co, jako. Právě, no a teďka v nově 4DX, který jde. 4DX, tak jo. Reálně. Teďka no, tak tam by se neusli vůbec, že jo. Nikdy jsem nehrála, že jsem nemocný, nemocná, jenom abych nešla do školy. To jsem má nehrál. Já ti nemyslím, že úplně retardovaný člověk. Určitě, víš co, ty jsi určitě tak jako říkal. No, mě jako ještě víc zvládne. Je fakt špatně. Nikdy jsem nedala facku svému sourozenci. Já jsem ne, já jsem s ne, ne, dal jsi mi tolik facek, dělej, napij se. Ty se napij taky. Tři, dva, jedna, teď. Nikdy jsem neviděla Terisu naživo. Ty jsi se kde, ty nejsi Teris. Ne, já jsem Terisa, takže se napij. No ale ty jsi se taky já viděla. Já jsem se nikdy neviděla, protože... Ty jsi neviděla. Taky viděla počkej, v zrcadle. Ale ne, právě v zrcadle to není to naživo, že jo? To není jakoby, že vidím jakoby naživo, ale že já si hej, ale odrazem. To je nefér. Takže se napij. Mu... Já odmítám. Ne, napij se. Filipe, to je ono. Já už to nechci, Terry. Dělej. Ne. No, dobrý. Nikdy jsem v noci nešla do ledničky pro jídlo. Tak to já nikdy. Ne. Ne? Já fakt ne, nikdy. Co jsi pak udělala? Pojď. Tereska. Co mi pak dáš výplatu. Nikdy jsem nechoval dinosaura na zahradě. Já si myslím, že ano, jako to je za nás oba. Jo, však jasně. Tady prostě, jak se jmenuje? Tamhle. Arnošt. Arnošt. Já ho teda mám zase na balkóně, on teďka chilluje tady u mě, ale jinak je to jenom T-Rex dinosaurus. Je to prostě Arnošt. Je to prostě je fakt jako dobrý. Arnošt! Arnošt!
Debílek, fakt. Nikdy jsem nesnědl, nesnědla chobotnici. Ne, já vůbec, fuj, blech. Ty chobotnice, ani ty maninka, ty chobotnice. Ne, já úplně nesnáším to. Tady jednou byly právě, když jsem byla kýdík, tak jsem byla dovolené a právě jsem měla jako tu obrovskou chobotnici. Já se pamatuju. Tak dobrý. Já to mám rádi strašně ráda, tady ty jako mořský potůrky a poldy prostě, to je fakt strašně, mě to hrozně chutná, nebo já jako celkově mám ráda i ryby a takhle. Já třeba vůbec mě to nechutná. Já to úplně miluju, takže já se musím napít, protože chobotnice jako mi to chutná prostě, no. Poprvé. Nikdy jsem nezbyla komára. A Filipe, teď jsem si vzpomněla. Jo. Tady jsem se napít, teď to ale prostě já mě to řeknu, jo. Když jsme reálně, když jsme jednou přišli prostě domů a my jsme měli šest brákou právě společný jeho pokoj. To bylo právě, že jsme šli asi nakupovat. Tak já jsem prostě totálně dostala úplně nejvíc zachovat jako prostě strachu z toho, že zrovna na zemi v našem pokoji byl takový ten velký pakomár prostě. A brácha zrovna byl ještě úplně malinkatý. Já jsem tam začala totálně jančit, že nevím, co mám dělat. Brácha přišel normálně, rozrazil tam dveře normálně a tak ho úplně zadupal. Úplně, normálně se s tím neštval. Okay, oh. Úplně ho prostě tam zadupal a říkám, co prostě. A ty taky ale, neříkej, že jsi jednou aspoň nezabila komára. Kurně asi jo, no. Já jsem tady teďka asi dva týdny zpátky jako mordovala pavouka, jo, prosím vás. Tady vám dám někdy video, jak to bylo, jo, já jsem to normálně polila. Počkej, v jednu ráno, lidi, v jednu ráno pijem. Uj, mě už jsi to fakt dlála. Nikdy jsem nespadla z postele. Ježiši. To bylo nahraný. Já když jsem byla malá, tak jsem právě na tady tohle byla docela expert, protože já jsem měla právě, a když jsme byli na dovolených, tak třeba rodiče mě dávali prostě vedle postele kufr, kdybych náhodou spadla, tak až spadu na kufr. Vždycky. No ne asi prostě. Takže to je šílený, já jsem s tím měla problém. Ale ne, já jsem taky na to expert proboval, já tady pořád vždycky se takhle zachytil, vždycky za konec. Já jsem jenom takhle padal, netě se spadl. Tak já vím, já vím. Oba se podle mě můžeme teďka napít. No musíme, že jo? Ne, můžeme, musíme. Já už se jenom sucnu. Nikdy jsem nedala pusu holce nebo klukovi. Tak já jsem nikomu jinému nedával. Futbal, máš mamince pusinku. Tak to je mamka. To je jedno. Já vím to pusinku, je to celkově. Tak ale to se oba můžu napít. Jako. Tak, já se musím napít určitě, že jo? Ale... Tak jako já jsem dal pusu tobě mamce teďkoj. Takže jdeme, protože oba dva, že jo, no. Tak jdeme. Nikdy jsem neviděl ufouny. Neviděl, no aha. Možná viděl. No, anebo možná. Tebe. Ty jsi taky ufoun, ty jsi mimozemšťan, vyloženě. Tak jo, já si myslím, že z dnešního videa by to asi mohlo být všechno. Všechno! Pokud byste chtěli nějaké další video s bráchou, už je hoďte like, samozřejmě těch 7000 lajků. Takže doufám, že jste si třeba něco aj ohledně nás jako rozvěděli a vidíme se příště. Tak jo, mějte se krásně a ahoj!